Jsi-li inspirován něčím velkým, nějakým mimořádným úkolem, všechny tvoje myšlenky překročí vlastní stín. Tvoje mysl přesáhne svá omezení, tvoje vědomí se rozvine do všech stran a ty se ocitneš v novém, kouzelném světě. Skryté síly, vlohy a nadání ožijí. Objevíš svoje nové já, které je mnohem větší, než si kdy snila. Gabriela Novotná, první Češka, která jede Dakar. Dakar je nejtěžší závod na světě. Jako takový vzniknul a jako takový teďkon funguje. Člověk si opravdu může sáhnout na dno a poznat, kým je. Pro mě to vůbec nikdy nebylo o tom překonávat ty chlapy. Na to se mě všichni ptají, ale takhle já jsem to nikdy nevnímala. Je prostě volná jízda na té motorce a naprosto naplňuje. To je pro mě Dakar. Pak jsem vyjela do píseční bouře a po píseční bouři nebyly vůbec žádný stopy, takže jsem byla jak prvojezdec, úplně v pláně a všechny stupně, všechno jsem si odnavigovala. Našla jsem všechny body, dojela jsem do bivaku, všechno mám, dojela jsem v pořádku, motorka je taky v pořádku a bylo to strašně moc cenných zkušeností, jsem za ně hrozně vděčná.